kravči, mimo. Jo, počkej, nadáš, tak to jde do píči. To už mě jednou. Vole. Co jsi nebežel, proč jsem chtěl mluvit? Odejdi. Ne. Důležitě. Okej, no dál ty musíš koukat. Počkej, ztratili jsme Jarmilku. Rozumíte? Kde je Gio? Luky, Gio, jíš. Nemáme tu naší Žižkov Queen, ty vole. Žižkov! Ale, my jsme za Žižkov. Nazdar, Vicky. Vicky Samaraj. Vicky Samaraj. To je jeho, to je jeho.